Čau lidi, tady Geek, já vás zdravím u nového videa a před dvěma dněma mi tady ve studiu přistál tenhle velký černý balík, ve kterém se skrývá úplně nový VR headset, který ještě ani není představený na trhu, jmenuje se HTC Vive Cosmos Elite a já bych si ho dneska s váma tady formou vlogu, dá se říct, si ho rozbalil a ukázali bychom si ho, jak se třeba nastavuje, jaký je to požitek a zda se třeba vyplatí pořídit, protože je to trošku dražší sranda, tak vás určitě bude zajímat všechno, co k tomu potřebujete vědět, takže pojďme na to. Tak já už mám rozbaleno, dostal jsem teda toho trošku víc, než jsem očekával, protože já jsem měl zájem o HTC Cosmos Elite, tohle je teda klasický pouze HTC Cosmos, ale co je na téhle řadě HTC Cosmos úplně super taky, že to je všechno krásně modulární, můžete to hezky vyměňovat, to znamená, že z tohohle klasického Cosmosu jenom odendám tu masku, která tam byla, tady je taková páčka, ta se dá dolů, odendá se ta maska a dá se tam právě nová maska z toho modelu nového vylepšeného Elite, který je právě třeba kompatibilní s dalším zajímavým příslušenstvím, jako jsou tyhle základy nebo takový majáky, který právě snímají pohyb, co děláte s těma ovladačema. Takže všechno se teda hezky zkombinovat a zkrátka, když si koupíte ze začátku nějaký základnější model, můžete si ho časem hezky vylepšit, nemusíte kupovat novej za x desítek tisíc korun, takže to se mi rozhodně líbí. Potom teda tady máme tuhle krabičku, ta by se měla jít zapojit do počítače a právě do toho se pak zapojí, já nevím, jestli to je HDMIčko nebo DisplayPort, teď to špatně vidím, ale právě si to zapojí nebo propojí s tím headsetem a v počítači potom už se stačí nainstalovat nějakou aplikaci, to si všechno ještě ukážeme a už by to mělo fakat, takže pojďme se na to podívat. Měl by stačit jenom na vive.com, tady když půjdeme na záložku support, tak tady je záložka download a měli bychom si stáhnout teda ten oficiální software. Takže stahuju a nainstalujeme si ho rovnou. Teďkon instaluju teda tu aplikaci a hezky mě to teda všechno provede, píše mi to, když tam další, tak mi to ukáže, jaký jsou třeba doporučený rozměry, píše vám to nějaký tipy, že prostě není potřeba, nebo je právě potřeba, aby tam mezi těma majákama nebyly nějaký třeba předměty, nějaký nábytek, aby ten signál mezi nimi byl, dá se říct, jako přímočarý, aby tam nic nepřekáželo, pak mi tady ukazuje nějaký další tipy, a rovnou mi to ukazuje, co všechno mám konkrétně dělat, takže naprostá paráda, myslím si, že takhle to zvládne úplně každý. Ono těch zařízení je samozřejmě víc, musíte to všechno mezi sebou hezky propojit, ovladače, ten headset samotný, takže to je trošku složitější, ale díky té aplikaci si myslím, že to je naprostá paráda, takže zatím to mám bez problému. VR headset už mám teda zprovozněný, co teda bylo zapotřebí, tak jak jsem říkal, bylo potřeba rozmístit tady ty majáky, ty blahoje super, na videu jsou vidět to infračervený záření, nebo co to je, protože to v reálu vidět vůbec není, tak to je super. Takže tohle bylo potřeba rozmístit, já tady mám zatím provizorně kabely všude, mám to takovýhle statívku, na druhé straně to mám podobně, akorát na trošku větším statívku, zase mi tady trčí kabel, samozřejmě doma, když to budete mít dlouhodobě, tak si to hezky vymazlíte, aby ty kabely nebyly vidět, aby to bylo takový nenápadný, každopádně já to tady mám jenom na pár dní na testování, takže to neřeším. Pak bylo teda potřeba ještě spojit tenhle adaptér, ten se teda zapojuje nejdřív do elektřiny, pak se tam zapojuje USB 3.0 do počítače, pak se tam napojuje ještě jeden kabel, což je DisplayPort do počítače, takže určitě si dejte pozor na to, ať máte když tak DisplayPort na grafické kartě, ale ty novější to samozřejmě už mají, a potom tady je teda kabel přímo VR. Jinak kde mám ovladače, ovladače se mi vlastně jako nabíjejí, tak bylo potřeba nově spárovat, jak jsem neměl přímo ten headset HTC Vive Cosmos Elite, ale dělal jsem si to modulárně, tak bylo potřeba ještě v aplikaci SteamVR si to tam trošku spárovat, ale bylo to opět jednoduchý, aplikace mě zase hezky provedla, takže bez problémů. Jinak teď už se mi tady stahují nějaký hry, stahují si Power Beats VR, což je taková alternativa
pro Beat Saber, to chci rozhodně vyzkoušet. Vy jste mi psali samozřejmě v komunitě úplně super tipy, jaký hry bych měl vyzkoušet, ale já jsem si teď říkal, že stejně ten headset mám jenom na chvilku na půjčení, tak nemá asi smysl kupovat třeba hry za $30. Zkrátka já jsem dostal od HTCčka nějaký účet na vyzkoušení právě placených her zdarma na pár dní, tak si tady postahu vyzkouším to. Každopádně moc vám děkuju za tipy, jsem rád, že vždycky v té komunitě krásně odpovídáte, že tam je vždycky super diskuze, takže za to vám moc děkuju, ale tentokrát teda si budu muset vystačit s nějakýma hrama, co tady mám v té knihovně, Viveport. Jinak jsem teda teď koukal, že když si koupíte ten headset Cosmos Elite, tak dostanete k tomu členství Infinity, což je vlastně takový prémiový členství v té aplikaci Viveport, že tam máte různý placené hry, placené aplikace, takže dostanete to na 6 měsíců zdarma, to je super, že si to můžete vyzkoušet, kouknout, co tam máte k dispozici za hry, rozmyslíte se, jestli pak se vám vlastně vyplatí si za to platit, anebo ne, takže je super, že vás také do ničeho hnedka nenutí. Jinak teda teď čekám, až se mi stáhne ta hra, má nějakých 3 GB asi, takže 10 minutek si přibližně počkám. A jinak jsem možná ještě zapomněl dodat, že při tom nastavování si ještě skenujete místnost. To znamená, že vy až si nainstalujete tyhle základny, ty majáky, tak potom vás ta aplikace v té instalaci vyzve, abyste headset a ovladače, tady teda nemám, dali na zem a potom děláte různý gesta, třeba že nasměrujete proti počítači, potom tady děláte, že chodíte po místnosti a skenujete vlastně podlahu, skenujete ten prostor, aby vám to vždycky ukázalo, ono vám to vlastně v té hře potom ukazuje, když se blížíte k nějaký zdi, tak vám to tam dá takovou mřížku, abyste si dali pozor, takže kvůli tomuhle si to vlastně dělá, že si skenujete tu místnost. A jinak tam byl takový úplně skvělý prolog, takový robůtek tam byl, to vám zkusím možná najít video. A ten byl mega vtipnej, ukázal tam vlastně, jak to všechno chodí, jak se používá ovladač, jak se používá nastavení, tak to se mi moc líbilo, to je bylo superově zpracovaný. Uh-oh, my battery is dead. Get ready! Hit harder! Hit harder!
high score. Tak, já se vracím zpátky do reality a tenhle VR headset jsem za posledních pár dní teda pořádně otestoval. Vy jste viděli ukázku ze hry Powerbeats VR, což je hra, kterou jsem na tomhle headsetu hrával ze všech nejvíc, protože je to fakt výborná hra. Je to taková levnější napodobenina Beat Saberu, nemáte tam meče, máte tam pěsti, takže bušíte do kamenů, uskakujete, podobně jako znáte u Beat Saberu, takže je to skoro podobný technicky, ale je to vlastně graficky trošičku jiný. Každopádně dá se u toho skvěle zapotit, zvlášť když si teda dáte mod experta, tak fakt tam jedete bomby a zapotíte se pořádně. Pak jsem teda ještě si zkoušel hru The Blue a tenis. The Blue to je hra, kdy vlastně stojíte uprostřed oceánu, okolo vás proplouvá třeba velryba, takže vy si dokážete moc dobře představit, jak třeba v reálném světě jsou ty velryby obrovský a fakt jsem čuměl teda. Je to úplně skvělý, že vlastně pomocí toho VR headsetu dokážete zažít věci, které byste normálně nezažili, takže to se mi hodně líbilo. A pak jsem teda hrál ten tenis a tam to teda bylo upřímně nic moc, pořád to nemá na tenis reálného světa, každopádně Powerbeats VR to byla výborná hra. Mě teda upřímně hrozně mrzí, že už tohle VR musím vracet, fakt jsem ho měl jenom na pár dní, každopádně hrozně mě to bavilo, teďko nechej karanténa, tak by se mi rozhodně to VR ještě na pár dní hodilo, ale musím to poslat do další redakce, takže já bych se s vámi chtěl podělit o nějaké moje zkušenosti, co z tohohle VR mám, protože je to úplně nový VR headset, který si myslím, že bude dominovat na trhu právě v té cenovce do 25 000 korun, tedy asi 1000 eur, protože za tuhle cenovku se bude prodávat. Takže se pojďme podívat na to, co se mi na něm líbilo a co se mi na něm nelíbilo. Jako věc číslo 1, kterou musím pochválit, tak je rozhodně to trackování těch ovladačů, protože jak to tady funguje na bázi těch majáků, na bázi těch základen, tak je to úplně něco jiného, než když si vezmete starý Cosmos, což je starší headset a ten se právě dodává s těma ovladačema, který dělají to, že vlastně to komunikuje s těma kamerkama, které jsou v tom VR headsetu a pomocí toho to snímá. Tady u toho nového HTC Vive Cosmos Elite, tak to snímá pomocí těch základen a je to o dost efektivnější, o dost rychlejší, takže samozřejmě tohle vám postačí, ale když chcete něco trošku už lepšího, právě třeba na ten Beat Saber, právě třeba na ten Powerbeats VR, který jsem hrával hodně často, tak jsou tyhle ovladače o dost lepší, o dost rychlejší. Zároveň u toho nového Cosmos Elite, ke kterému se dávají tyhle ovladače, tak se mi líbí, že tyhle ovladače dají se znova nabíjet. Tady je micro USBčko, takže přesto si to nabijete, ten ovladač vám znova vydrží 4 hodinky. Zatímco u těch starších ovladačů, který jsou tomu staršímu Cosmos, tak tam máte tyhle ovladače a ty jsou na tužkové baterky. To znamená, že vždycky, když vybijete, tak buď to musíte vyměnit baterky, anebo když si koupíte znovu nabíjecí, tak je taky musíte dobít, takže to je stejný případ jako tady u toho. Ale zase to má třeba výhodu, když je u vás návštěva, vybije se vám ovladač a nechcete čekat, než se vám třeba za hodinku dobije, tak jednoduše vyměníte nebo swapnete baterky a můžete znova hrát. Takže v tomhle to má plus, každopádně já osobně mám teda radši si to znovu dobíjet, abych nemusel se starat o nějaký další tužkový baterky. Spousta lidí si třeba stěžuje, že z toho VR bolí hlava, že se jim motá hlava, nebo zkrátka, že to pro jejich tělo není úplně komfortní. Samozřejmě některý lidi na to můžou být trošku senzitivnější, ale já osobně jsem žádný problém neměl. Je pravda, zase jsem to VR nepoužíval nějaký extrémní množství času, vždycky jakou hodinku, pak jsem si dal pauzu, prohýbal jsem ty oči, myslím si, že to je potřeba, protože když se v tom VR hodně dlouho, tak samozřejmě někdo to bude zvládat, ale zase někdo asi myslím, že naopak ne. Každopádně je třeba trošku divný, že když posloucháte to, nebo jste v tom virtuálnu, posloucháte ty virtuální zvuky a zároveň třeba slyšíte i nějaký zvuky z reálného světa, z ulice, tak pro ten mozek je to takový, že neví, jak to vyhodnotit, je to takový matoucí, ale určitě je možný si na to časem zvyknout. Každopádně ještě k těm očím jsem možná chtěl zmínit to, že tady má takovou páčku, máte si možnost navolit vlastně ty čočky, abyste nešilhali v tom VR headsetu, takže možná i proto se některým lidem pak motá hlava, že si to správně nenastaví, takže je důležitý si s tím trošku poštylovat, trošku si s ním pohrát a právě si to udělat přesně pro své oči. A to je možná i taková trošku nevýhoda, že když tenhle headset používáte třeba v rodině, často se střídáte, tak vždycky, když se vystřídáte, tak musíte si ten headset přenastavit podle sebe, musíte si nastavit nejenom ty čočky, musíte si nastavit třeba i samozřejmě sluchátka, v jaký pozici je chcete, musíte si nastavit tady ten pás na suchý zip, aby vám to hezky sedělo, musíte si to poutáhnout, takže je to takový trošku sobectější, ale je asi ideální, když ten VR headset máte jenom pro sebe, abyste to nemuseli pořád složitě měnit a měli se tam nějaké defaultní nastavení. Vás určitě i zajímá kvalita obrazu, jak moc hezky se na tenhle headset kouká, jak moc dobře se na tom hraje, tak máme tady teda LCDčka, rozlišení je to nějakých 2880 na 17 pixelů, takže takový trochu nižší rozlišení, jsou tady headsety, které už mají 4K, které mají 8K, ale když si to tak vezmete, tak tohle je takový ideální rozlišení, aby to váš počítač vůbec utáhl, protože i můj nový počítač, kde mám Nvidia GeForce RTX 2080, super. Můžete se teda podívat, jak jsme stavili nový počítač a děkuji moc CZCčku, že vůbec tuhle grafickou kartu poskytli, tak i tady jsem občas měl problém, že se mi ta hra začala sekat. Nebylo to vždy, bylo to vždycky občas třeba chvilkový, ale
Zkrátka občas jsem narazil na chvilky, kdy ta výtěžnost té grafické karty byla na 100%, jelo to jak blázen a opravdu občas, kdybyste chtěli právě vyšší rozlišení, chtěli se třeba využít nějaký ten 4K headset, tak si myslím, že už by to chtělo i 2 grafické karty, aby se to vůbec utáhly, takže na tu grafiku je to fakt hodně náročný. Jinak pocitově to nižší rozlišení cítíte, když jste třeba v nastavení, když jste v nějakém menu, když jste v té hře, tak zkrátka vidíte, že ty prvky nejsou za stolik ostrý, ale že by vás to nějak omezovalo, tak to určitě ne, ale určitě se těším, až si porovnám právě s nějakým tím VRkem, který bude u mě 4K nebo 8K, myslím si, že to bude to asi trošku jiný level, ale zatím tohle je naprosto dostačující. Zároveň teda tady máme 90 Hz obnovací frekvenci. Koukal jsem, že některé headsety mají nějakých 72-74 Hz, což si myslím, že není úplně ideální. Já jsem koukal na nějaký články a tam se právě píše, že ta obnovací frekvence 90 Hz je pro to oko taky úplně nejideálnější, nebo ideálně je vlastně více jak 90 Hz, ale alespoň těch 90 Hz je takových minimum, aby vlastně pro to oko, aby vás pak nebolely ty oči a bylo to takový přirozený. Když budete přemýšlet o VR, tak si určitě i promyslete, kde a jak se s ním budete pohybovat, protože na to VR, ono se to nezdá, ale je potřeba docela hodně místa. Já jsem tady vyklidil, dal jsem pryč tady stolek, nějaký koberec, abych tady měl trošku víc místa, ale pořád to není úplně ideální. Pořád, když jsem hrál třeba Power Beast VR, tak občas jsem se trošku bál skočit doprava, doleva, abych třeba tady nenarazil do gauče nebo tady neschodil lampu. Takže pokud plánujete o VR, pořádně si promyslete, jestli na to máte doma dostatek místa, protože se to nezdá, ale fakt to chce nějakou opravdu větší místnost, pořádně to vyklidit, aby tam nic nepřekáželo, abyste vlastně v té hlavě, když jste v tom virtuálním světě, tak abyste měli nějakou takovou jistotu, že když budete různě skákat, různě chodit, tak abyste do ničeho nenarazili. Samozřejmě vy tam máte, když uděláte třeba, nebo když se přiblížíte k nějakému předmětu, který jste si předtím naskenovali, protože si skenujete teda místnost, jaký máte velkou, a ono vám to třeba právě v té hře pak ukazuje i takovou mřížku, že se blížíte k nějaký zdi, ale pořád stejně je to takový trošku nekomfortní, že zkrátka víte, že se k něčemu blížíte, ale jak to nevidíte, jak moc je to blízko, tak je to takový fakt trochu nekomfortní. Já třeba osobně se hrozně těším, až tady budu mít nějaký volant, nějaký kokpit s řadící pákou a budu třeba hrát nějakou Forzu, nějaký Need for Speed a právě to zkombinu s nějakým pořádným VRkem, protože si myslím, že to bude pořádný zážitek, že zkrátka už když třeba máte volant, máte řadící páku, tak je to fakt skvělý, tak si zahrát nějaký ty racing hry, ale když tomu ještě přidáte VR headset a jste v tom reálně, máte krásný výhled třeba z toho okna, vidíte, nebo jste v tom autě reálně, tak si myslím, že to je úplně jiný prožitek. Jedinou nevýhodu, kterou tady vidím, a to je obecně u všech těch VR headsetů, nebo ne u všech, ale u většiny, tak je právě ten kabel. Ono samozřejmě s tím dokážete nějak manipulovat, dávat si na to pozor, aby se na ní nešlapali a tak dále, ale když hrajete nějaký ty sportovnější hry, jako jsem třeba hrál ten Power Beast VR, kde skáčete, kde macháte rukama, tak fakt ten kabel tam časem docela překáží. Oni samozřejmě už nějaký headsety na trhu jsou bezdrátový, dokonce tady tento taky umí, dá se k tomu zakoupit taková bezdrátová karta, která se dá do počítače a vlastně potom si dáte ještě nějakou anténku na ten headset a tím pádem pak fungujete čistě bezdrátově, ale zatím je to docela dost drahý, ta bezdrátová karta, to za prvý vyjde asi na 10 000 korun nebo možná i víc, a nebo když už to umějí nějaký headsety v sobě, či jsou bezdrátový, tak tam máte různý kompenzace, že mají třeba horší rozlišení, horší obnovací frekvenci, protože ten datový přenos třeba není takovej, takže pořád tady narážíme na nějaký limity, čeká se třeba až ta technologie zase trošku pokročí, že bude umět právě nějaký ten větší datový přenos, aby to zvládalo streamovat ty hry z toho počítače do toho headsetu, ale myslím si, že brzo by to mohlo přijít. Když bych to měl tady nějakým způsobem uzavřít, tak za mě HTC Vive Cosmos Elite fakt výborný, skvělý headset pro virtuální realitu na počítač. Nedokážu asi říct, jestli úplně nejlepší, protože samozřejmě všechny VR headsety jsem na trhu neotestoval, ale když jsem si tak nějak porovnával parametry, jako je rozlišení, nějaká obnovací frekvence, poměr ceny a výkonu nebo způsob trackování, tak HTC Vive Cosmos Elite je fakt úplně skvělá volba. Konkurovat by mu mohl třeba i možná Valve Index, ale když se podíváte, tak Valve Index v Česku vůbec neseženete, neprodává ho žádný e-shop, takže zkrátka, jestli chcete koupit něco z Alzy nebo z nějakého dalšího českého shopu, tak HTC Vive Cosmos Elite je fakt asi jasná volba. Každopádně, kdybyste chtěli, nebo nechtěli jste úplně ten top a stačilo by vám něco trošku skromnějšího, tak můžete koupit ten starší Cosmos, který teďkon v Alze v krásné akci, koukal jsem nějakých 19 000 korun, což teda klasický Cosmos vypadá takhle, je tam teda trošku to jináčí trackování, že ty ovladače fungují s těma kamerkama, které jsou na té masce. To znamená, že když třeba máte ten ovladač a dáte ho za sebe, tak už to vlastně ta kamerka nevidí. Takže to je trošku problém, ale když jsem si to zkoušel zahrát na tom, tak nezaznamenal jsem úplně zas takový razantní rozdíl. Samozřejmě cítíte to, že to není zas tak rychlý, není to zas tak spolehlivý, ale jestli si chcete zahrát za trošku nižší peníze, tak si myslím, že i ten starší Cosmos je docela dobrá volba.
Každopádně si myslím, že i ten právě novější Cosmos Elite si tu svoji vyšší cenovku obhájí. Ta cenovka bude 25 500 korun, ale jestli dojde, co jsem teda dostal informaci, tak tomuhle headsetu byste zdarma jako bonus měli dostat právě předplatný na Half-Life Alyx. Nebo ne předplatný, ale kód do Steamu, abyste si ho mohli uplatnit, což je nějakých asi $53 nebo $50 sleva, takže to je hrozně super. Zároveň, jak jsem říkal, máte tam k tomu zdarma na 6 měsíců to členství, takže si můžete vyzkoušet všechny ty hry, co tam mají úplně zdarma, takže si myslím, že jasná koupě. Jinak kdybyste náhodou měli teda starší Cosmos, tak není problém, měli by časem být i příslušenství, abyste si ten starší Cosmos mohli upgradenout na Cosmos Elite, to znamená, že si vyměníte masku a pak budete moct používat ty lepší ovladače a zároveň základny pro lepší trackování těch ovladačů. Tak jo, tohle byla recenze na HTC Vive Cosmos Elite. Bylo to takový trošku pomíchanější, protože jsem to i srovnával s tím starším Cosmosem, ale kdybyste měli nějaký dotaz, něco jsem řekl špatně, tak mi je informujte dole v komentářích, zároveň si poslechnu váš názor na tenhle VR headset, případně i další headset, jestli nějaký vlastníte, jak se vám vlastně tenhle virtuální svět líbí, jestli to je něco pro vás, nebo jestli jste na to třeba i nějakým způsobem zanevřeli, takže se těším na všechny názory dole v komentářích. My se uvidíme zase příště, mějte se hezky a čau čau.